Tak nejstarší vzpomínka, tak určitě to bylo v Mlévsku, kde jsem se vlastně, odkud pocházím, a bylo to na rybníku, který se jmenoval Suchaňák, a tam jsem udělal své první krůčky. Tak jako měl jsem určitě, jako malý kluk jsem měl vzor třeba Jaromíra Jágra, i když to je útočník, ale když jsem byl třeba na Kladně, tak jsem měl možnost potkat Marka Židlického z blízka a Sarivado na tréninku a tak, a myslím si, že to je jeden z nejlepších bechů, takže asi jo. Tak určitě to byla ta minulá sezóna, kdy jsme vlastně tady dokázali postoupit do extraligy, a to se jen tak často nestává. Tak nejdůležitější gól, jakož jako obránce jich moc nedávám, takže stále na něj čekám. Asi se stala ta katastrofa v tom Rusku, vlastně tam byl ten Karel Rachunek a Vašíček s Markem, a vlastně s Honzou Markem jsme byli vlastně na Spartě v jedné kabině, takže vím, jaký to byl kluk, a tak to mě asi hodně dojalo, prostě, že se stala taková tragédie. Když to tak vezmu, tak každý hráč je můj nejulíbenější spoluhráč, a to neberu tak nějak, že by byl nějaký jeden nejulíbenější. V létě je to určitě ta letní příprava, kde se vlastně hodně trénuje, ale je to zapotřebí. A pak v té sezóně je to určitě odloučení vlastně od přítelkyně, od té rodiny, prostě, že se furt někde cestuje, a akorát teď třeba o těch svátcích, o Vánocích. To jsou takové ty rodinné sešlosti, a nás sportovců se to netýká. Nejoblíbenější povolání momentálně hokej. A co po hokeji, jsem vyučený kuchař číšník, ale tomu nevím, jestli jsem se věnoval. Po sezóně je to určitě dovolená s přítelkyní. V sezóně je to kino, procházka se psem a přítelkyní. A kdy si nejvíc vyčistím hlavu a nejvíc relaxuje, když si zajdu na ryby. Tak to je určitě, když přijede moje rodina a jsou na tribuně, a tak je to takový prostě fajn. V této sezóně začali jsme jí dobře, ale teď jsme se trošku zabrzdili, a bylo by dobré navázat na loňské výkony a udržet se v extralize.